třeba ten Lepra, ještě ten jeden, víš? Já ho pak neumím. Takže já si připravím čišníky a připravte se, no. Dámy a pánové, dobrý podvečer na Kraví hoře. Doufám, že mě všichni slyšíte, minimálně vidíte a vnímáte. Jsme moc rádi, že jste tady dnes s námi. Tenhle ten gastronomický zážitek si mnoho z vás nenechalo ujít a je to dobře. My jsme v kuchyni napočítali až 150 porcí dnes, které se budou dávat, když to vynásobíte 6, tak vám vyjde poměrně zajímavé číslo, kolik talířů a kolik porcí se dneska vydá. Moje jméno je Marek Berger, budu vás provázet dnešním gurmánským zážitkem tady na Kraví hoře, ale já nehraju hlavní roli v tomto filmu. Hlavní roli hraje pan Zdeněk Plorek. Přivítejte ho, šéfe. Jak se vám tady líbí?
Tak zatím jste dobrý. No, máte to tu hezký, musím říct. Jako já jsem v kraji svého životního hereckého zážitku a mojí životní herecké role, tak jsem zamáčk slzou, když jsem se sem blížil, protože jsem v seriálu Vinaři tady nedávno hrál syna nebo bráchu blbýho policajta, což si myslím, že mi dobře pasuje, ale máte to tu hezký. No. Řeku, máme pro vás jedno sympatické překvapení, protože já bych velmi rád teď sem za mnou pozval emeritního prezidenta Republiky Spolkové, Kraví Hora. Já bych poprosil pana Václava Petráska. Václave, dobrý večer. Pozdrav Spolková prezidenta. Vy máte velmi jako sympatickou funkci, protože vy to máte na furt. Tak krásně. Máte to ne na svém vztahu prezidentském, ale samozřejmě máte to i ve stanovách, které jsou tady dnes také asi vaším prostřednictvím, ne nahlédnutí, ale popovídání. Když spěcháte, samozřejmě o tom vím. Zdeku, mám pro vás malé překvapení a pan prezident si to asi řekne sám. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás všechny přivítal na výsostném území recesistické Vinařské republiky Kraví Hora. A dovolte mě, abych se přivítal i toho nejdůležitějšího, který tady dneska je. Místa kuchaře, všechno velkým písmem psáno. A byl jsem pověřen vládou Kravihorské republiky a úřadujícím prezidentem, abych vám nabídnul občanství Kravihorské republiky, abyste se, když to přijmete, zařadil mezi takové osobnosti, jako byl generál Peřina. Ten nám dělal službu vrchního velitele letectva, ale chudák nám zemřel, takže zatím jsme bez velitele letectva. No ale kdo máte letadlo, můžete přistát. 50 metrů od hotelu je začátek přistávací dráhy. A nebo mezi Radima Uzla, nebo Polka Polívku. Jo? Takže byl jsem pověřen vládnou, abych vám tady toto nabídl. A jestli to přijmete, už máme pro vás připraven pas. A dokonce jsme tam dali vaši krásnou fotografii. Ano, můžete a můžete si tam prostudovat, co na všechno máte právo. Kde máte možnost vstupovat, kde máte možnost ochutnat vzorky našich vinařů. Takže vítám vás mezi občany recesistické Vinařské spolkové republiky Kraví Hora. Já se musím z rodinných důvodů na chvíli zdát, ale já se vrátím a když jste měl někdo dotazy, tak prosím za hodinku. Nashledanou. Děkuji moc krát. To je krásný prezident, co? Tady. Je to dobrá zpráva pro nás, pro všechny, že vlastně tady můžete zůstat. Máte pas. Děkujeme pěkně, že nám budete razit. Tak pojďme do práce. Šéfe, co nás dneska čeká? No, co nás čeká, doufejme, že to meli bude vydaření, měli bychom tady mít 6 chodů, jeden chod, dokonce snad, aspoň pro některý z vás, budu vařit tady živě, venku, a ten jsme zapomněli ráno, že ho máme udělat, tak jsme to museli dohánět, jak už to tak bývá. 6 chodů, spousta jídla, začneme tuňákem s garniturou, nebo s, já nevím, jak se říká, s oblohou, no bez stylu, lépe řečeno. Nisoás, což je varianta vlastně na salát nisoás, který je velice populární v jižní práci. Potom budeme mít polívčičku s rajčatama, hovězím masem, s estragonem, trošku polskýho. Další chod bude ragu z toskánských fazolí s grilovanou chobotnicí a tak dále. Ne, tady vás zastavím, venku pojďte. Tak totiž to není všechno, ne? Oni jste viděl, aby viděli oni vás. Chci připravit ten pas. Dobrý večer, moc bez toho. Vás tady slyší, ale není, tak pokračujeme dál tím, co nás čeká pak. Jsme to přestali. Přestali jsme vlastně u toho chodu těch toskánských fazolí s grilovanou chobotnicí, potom bude
takzvaná grilovací cukka, takže bude kotleta se zelím, s takovou s bazalkou, s pančetou, s trošku pesta, takový jako netypický vepřo, hnedlo zelo. A na hlavní chod jsme udali to, co se tam hlavní chod jsme udali to, co se tam hlavní chod jsme udali to, co se tam hlavní chod jsme udali to, co se tam
vysmát se teďka a potom už se koukat před sebe a zůstat co nejvíc příjmeně a rovně. Pane šéf, vysmějte se teď, protože my se budeme smát tak. Bývá taková milá konverzace, poslední rozloučení. Teď bych se úplně nehýbal ani nedělal. Sek na hlavě, to je krásná představa, že jo? Dáša! Jak to bylo? Bylo to bezdražená? To jste vybudli, je to vaše? Vaše, co nás ještě čeká? Tak já bych chtěla moc poděkovat za odvahu panu Sedílkovi, abyste si nemysleli, že jsem úplně zbabila, tak já to teďka zkusím na hlavě i sama sobě. To je ten třetí finálový pokus? No pokus. Já bych řekl, že už je to téměř jasná finálová disciplína, protože je roky 2013-2014 patřili Dáše, takže otázka Dáše, jestli si dáte teďka pauzu, abyste mohla zase příště do něco vyhrát, když to třikrát za sebou pak musí být stop, anebo se prostě do toho trojitého souboje pustíte. Tak, jdeme na to, dámy a pánové, bude to chtít opět pekelné soustředění na všech stranách. Pan Hošek bez poznámek. Dáša! Stál jsem blbě. A to se stává, že se prostě občas kopeme v sektu. Opatrně, můžete to nalívat určitě, ale opatrně. No a teď je to na vás, kdo si troufá sekat. Přátelé, šest z vás, já už jsem dopadl mizerně, takže se stát době. Bezpečná zóna, úplně na prd. Tak přátelé, šest z vás si to teď může vyzkoušet. Tak ne, pod to ustane. Genderově to vyvážíme. Já tady mám několik nástrojů, se kterými se dá sekat, když se budete podívat na to. Pojďte si vybrat nástroj, ideálně. Tak bude to ta klasická sekáček na maso, je to sekírka, sklenička, seká se i pilníkem, který jsem našla u tatínka v dílně. Teďka to máme tematické mistrovství z tahoky, můžete si vzít nějakou supermoderní brusli a sekat ty brusli. Když budete hledat dál u tatínka v dílně, najdete i flexku. Případně pro odvážné můžete najít i nejmenší hodlík na světě, kterým se dá taky sekat, ale už je to, bych tak řekla, vyšší dívčí trošku, ne vždycky se to podaří. To, co se... Já vám asi počím brýle, protože to je taková ochrana pomůcka. Jak jste viděli, tak jak se mi to trošku rozpadlo na hlavě, ta lahev, tak to se hold může stát. To moc neovlivníme. Je potřeba to správně trefit, ale ochrana pomůcka
brýle na oči je vždycky fajn. Určitě je vždycky fajn, když takže půjdeme někde tady. Ještě úplně prosím. Si vzít, že si pohled do levé ruky, do ruce brána, si potřeba tam mít úhel 45 stupňů, zhruba každá ta lahev je spojená se dvou polovy, to znamená, je potřeba si najít takový šerh vždycky tam. Máme ho tady připravený. No a potom ten sešní nástroj je pod druhou rukou, potřeba velmi pevně držet a pod úhlem spíše ostřejším než tupějším při pod té lahvi, když už si chytnete tu lahev. Ideálně samozřejmě držet co nejnižší k tomu dnu, když by náhodou se nám stalo, že ta lahev se roztrhne celá, což se může stát, tak abyste se nepořezal. A to, potom to šlo, tak jak jsem vám to tady připravila, tou šablí v našem případě, si zkuste několikrát vpřed, aby bylo vidět, že ta šable má správný kontakt s tou lahví. Zhruba uprostřed, spíše na plocho, a nárazem do té zesílené části hrdla se to ocekne. Je potřeba sekat přímo, to odděláme, teďka ještě trénujeme. Je potřeba sekat přímo takhle před sebe, ani na jednu stranu, ani na druhou stranu, ani takhle dolů, ale přímo před sebe pro pokeč pořád pryč. Sekání se to znamená, že se usekne část toho hrdla. Není to o tom, že by odletěl jenom korek. Je potřeba tu lahev opravdu useknout. Takže tady do té zesílené části. Klidně si to ještě několikrát zkuste. My vždycky říkáme, že se nejdřív polazit s tou lahví, aby jsme zjistili třeba. A až to pěkně nám takhle funguje, tak můžete to zkusit. Můžete jít do toho. Byste se zastavil těsně zatím, pořád pryč pro ten loket. Nástroj. To už je jako druhý level, to není semifinále, to už je finále. Kvalifikaci jsme přeskočili. Já už to asi se budu snažit co nejlépe vysvětlit, tak už jenom koukej. Gracias.
kluci. Dáma, mě to moc těší, že přijde nějaká dáma. Co vy berete za nástroj? Skleničku, výborně. To jsou takzvané sekací skleničky. Tam už sekala, takže je to na něj ten způsob, v podstatě. Ale normálně, když vytahujete, tady mám tu stílu, že?
představila kolegu Tomáše, který se mnou jezdí už 2 nebo 3 roky na soutěž. To pravidelně 3 roky je to pravidelně. Ukrývala v mé pravici plné na stolu a ta platka, která je velmi dlouho už takto užívaná, se pokusí osadáš. Taky tematický pro štěstí k tomu hokeji, která... Pro štěstí našich duchů na hokej. Všechny sekty, děkuji všem za pozvání, pan ošetřený moderátor už je tady, tak já opravdu přidám slovo. Tak proč se takto nesem z blízka, že jo? Můžu se ještě takto navštívit do všechny, že jo? Otočte se tam, počte se tam, otočte se tam, tam už přijde šel za chvilku, to myslím vážně. Takže šéfa na grilu se užijí to právě teď živě. Čím méně krabičky, tím víc masíčka, to je naše nové hezké, přátelé. Za chvilku Zdeněk Poraš vyrazí mezi vás a já předávám na tolicí z palce omáčku Sosnu Žoru a Radec Přesteru. Takže voláme šéfa na grilu. A pár čas našeho šestikolového menu se pro nás připravuje. Už jsme se dívali, kde je. Teďka zrovna on vzpomínal, jak se máte. Paní se děkuje. Tak už se zkusil se lepší potlačka se Zerima Bazáku. Pozváka do vnitře. Kotletka, že se blíží. Připravujeme si zelí na bazálku, vy jste udvořili správně kruh, přátelé. Já už to radši konsegrál, že nám něco prskla, že to už musím dopadnout úplně dobře. Děkuju moc, Zdeněk si vezme samozřejmě taky své slovo a prozradí, jak správně v letošní sezóně ugrilovat výbornou kotletku se zelíma z bazálku a k tomu se bude podávat kozeňské, takže si klidně objednejte, nechte si natočit, protože tenhle ten chod je speciálně věnovaný našemu dalšímu partneru a to je Plzner Urquell, kozeňský prazdroj, děkujeme, vyplazená 12 se k selečí kotle se 100% hodí a už tu máme šéfa, šéfe, je to vaše. Já myslím, že to zde nadáte i nahoru, že to ukresáte tady ten kousek. Do toho bude bez mikrofonu, děkujeme. Nedávej tam moc. Ale v Čechách teďka rozumíme všemu. OK. Rychlo bruslení, ale ráno.
Thank you.
Dogrilovaný maso bez rozmarinu, že? Bez tymiánu, to je jak... A i to nejde zase na hlas, jako. Přátelé, šéf Fabio Selečínko, hnedka se zelíma bazalkou. Takhle nějak to vypadá v kuchyni. Každá porce s rukou mistra. I teď 21 Selečích kotletek se zelíma bazalkou, k tomu plzeňské pivo. Už za chvíli těchto 21 porcí pro vás opět u stolu. Naší restauraci, kam tohle jídlo směřuje, protože šéfa za chvilku opět přivítáme v kuchyni, takže ano, jíst se venku opravdu nebude. Plzeňské pivo je potřeba si vychutnat v restauraci, takže neodnášíme to od vás, ale k vám, abyste si jídlo vychutnali, takže je potřeba se přemístit tak, aby ta porce doputovala tam k vám, včetně Plzně. Každá porce s rukou šéfa i nejen tahle kotletka, ale i vše, co dneska dostáváte, odpracováno až do poslední minutky. Přátelé, pokud jste tady poprvé jako já, tak věřím, že se vám tady u nás na Kraví hoře líbí. Jsem přesvědčený, že to bude vyhledávané místo pro
i cyklový lety, protože tohle místo je propojeno cyklostezkami a pokud sem, ať už přistanete vrtulníkem, nebo si vyrazíte na kole, nebo autem, věřím, že se vám to bude líbit a hlavně chci připomenout i to, co jsem tady dneska, to, co jsem si vlastně ani nemusel chystat, to, co jsem tady pozdílel od vás, kteří sem pravidelně jezdíte. Je to parádní místo, skvěle tu vaří. A pokud si tady chcete uspořádat svoji firmku, konferenci nebo svatbu, nejen terasa, kterou vidíte, ale taky skvělé wellness. I venkovní areál, který se pro vás dnes tady také otevírá, je k dispozici na Kraví hoře. No a samozřejmě v podobném stylu, jako je tahle dnešní akce, může být i ta vaše firemní pro vaše obchodní partnery, pro vaše kolegy, pro vaše zaměstnance. 100% tohleto místo, které jste možná poprvé objevili, si zaslouží vaši pozornost. A podle se a vaše zdraví, šéfe, a jak mi řekl šéf, není čas, na nic se mě neptej, mizím zpátky do kuchyně. Stoprocentně si nenechte uvnit zítřejší snídani, výborná káva, luxusní snídaně a samo sebou blížící se další chod dnešního Gourmet Menu na Kraví hoře. Dobrý večer, dobrou chuť. Ahoj, čau.
Já si musím ještě uklínout ten pas, jako jo. Vy jste to neviděli, mám tady pas, můžu sem kdykoliv bezstresně přijet. Jo, doufám, že mi dneska nepožijete. Jo, dobrou chuť. Děkujeme. Děkujeme, že je potřeba, že si to dneska přijel odpracovat, takže ho vidíte velmi jako sporadicky, ale budeme se snažit do té kuchyně dostat co nejčastěji. Nicméně teď už za vámi míří první vínko, které se bude přímo snoubit s tím prvním předkrmem, který už bude za nedlouho následovat. Tak mi dovolte, abych dnes vlastně všechny naše milé vinaře, jednoho pivaře tady dnes přivítal a za malou chvilku taky pozval. K té selečí kotletě budeme dneska pít Plzeň, ale začneme vínem a začneme vinařstvím pana Leoše Horáka. Leoš Horák je tady někde poblíž, takže Leoši, pokud mě slyšíte, vidíte, vnímáte. Ano, to je Leoš, zapamatujte si tohoto sympatického mladého muže. Leoši, dobrý večer, děkujeme za podporu, děkujeme za to, že jste tady dneska s námi a poprosím vás o krátký profil vašeho vinařství. A taky hned po tom zápětí se zeptám na to, proč vlastně jste v Riesling vlašský loňský ročník vybral tohoto nějakou jinou úvod. Děkuju za slovo. Takže já se jmenuji Leoš Horák, spolupracujeme s hotelem Kravý Hora. Naše malé vinařství se nachází v obci Žatice, je to tady ta pěkná dědinka, když se podíváte před hotelem na levou stranu kostelík, takže je to naše malá malebná Žatice. Jsme malé rodinné vinařství, vyrábíme vína jenom v lahvích. Mimo toho jsme členem VOC Modré hory. Ten první vzorek uvítací sek je novinka, kterou jsme dali asi před měsícem na trh. Je to klasický sek vyrobený tradiční metodou kvašením v lahvích. Je to Riesling vlašský a Chardonnay, tam je to asi 30% Chardonnay, je to z vína ročníku 2013, takže je to styl šampaň, kvašeno v lahví, jak jsem říkal. Jinak sortiment je poměrně široký, jsme malé vinařství, pracuji vlastně v něm jenom já se synem. Manželka a dcera nám dělají takovou morální podporu, řekl bych. K tomu prvnímu vzorku, jestli můžu, vybrali jsme Riesling vlašský kabinetní víno 2014. Je to víno první sklizně, což je taková zajímavost, je to z mladé vinice na keři, co se týče úrody, bylo necelé kilo hroznu. Takže ta láhev, dá se říct, je ze dvou keřů. A i když ten ročník byl takový problematický, co se zdravotního stavu týče, tak se nám podařilo uhlídat zdravotní stav. Je to víno suché, na takové denní pití, řekl bych na řízeň, takže je lehčí. Dá se to hodně vypít, hlava vás bolet nebude. U těch mladých vinic se jde o to, vlastně, že ty kořeny nejsou ještě hluboko, takže jsou v tom takové primární tóny, ovocité, lehké, není tam ještě taková ta mineralita zemitost. Nevím, kolik mám ještě času, jestli můžu, já teda nakouknu vedle, mě vidí, nebo třeba. Tak já budu tak mluvit za chodu, dobrý den. Takže něco ještě k tomu Rizlinku vlastnímu. Ten Vašák je odrůda, která v poslední době zažila vlastně takový trošku boom, protože živější dobářky vlašáky byly dělány z vlašních sklizní, dá se říct, chystali tvrdý vína, teď každý vinář díky konkurenci vlastně dělá super vína, která potřebuje dát na trh, takže ta produkce na vinici se redukuje, aby vína vznikala lepší. Zahradili jsme k tomu předtému tady ten vlašák, protože je to víno, které se hodí. Já byl se zdálím, poměstně se do za našema kamarádama, ale všichni se znají, ale ukáže se, aby mě neřekli, že jsem se tam neobjevil. Takže ještě jednou dobrý večer. Já se tady tak kontroluju různě.
Je vidět, že tady nějaký party, ale že tady se tleská. Takže vínečko jsme nějaký vybrali, druhý víno byl ten sek, takže každý vinař má vlastně dva vzoreční, který si obhájí. Takže já to momentálně nějak okrétám a pak už to budu mít za sebou, že budu moct tam zegustovat a moji dva kamarádi, Vítek a Honza, to budou mě trošku těžší, protože budou muset vystoupit dvakrát, ale dokud budou mít začovat nějakou dávku asi vína, tak to zvládnu. Takže zase vrátím zase sem a doufám, že už by to mohlo být všechno. Takže děkuji vám za pozornost a předávám mikrofon. Děkuju, Marku. Děkuju, já jsem si zapamatoval, že se toho dá vypít hodně a že nebude bolet hlava. Asi tady podstatnější informace na úvod. Možná nalačilo nás to příjemné náladí na to úvodní méně, na ten úvodní start, který už, jak tak koukám do kuchyně mírně, míří mezi vás. Takže tu nějak s garniturou Misoa, dozvěděl jsem se přímo od šéfa, že je podle francouzského města Nice, takže má to velmi jasnou spojitost s Francií, no a Riesling vlastní 2014 stavěný víno suché je k dispozici. No a než se k vám dostane tenhle první chod, tak musím a hlavně chci upřímně poděkovat všem partnerům, kteří se podílejí na přípravě dnešní akce, na tom, že se tady dneska můžeme potkat, protože bez nich by to nešlo. Takže je to společnost TV Screen, firma Enorm, společnost Geisler, taky firma Smart Credit, Unistat, firma Sistur, děkujeme partnerovi pod názvem Herbacos, nechybí ani náš tradiční partner, společnost Kajot a PET90, děkujeme partnerům Profit Rates, Fast Goal a samozřejmě firmě Auto Čechák. Když sám pan majitel nás dnes postil, schodí svou návštěvou, děkujeme, dobrou chuť. Je to společnost Adeli, firma OnePR, Agrofood Trade, nechybí ani náš tradiční partner Euro Capital Distribution, Vanderka Kofo a Tluny, samozřejmě místo, kde se dnes setkáváme, tedy hotel Kravý Hora. Děkujeme Leoši Horákovi, firmě Motomo, Honzovi Sáčkovi, děkujeme také plzeňskému Prazdroji, Vítku Sedláčkovi. Je nám milostí, že se dnes můžete podívat na luxusní vůz a osobně přijímá taky pana Hoška, Hoše Motorokra na Vinohrady a nechybí partner Tau Edwards, dodavatel kávy Piazza Duro Intenso. Děkujeme moc a já už vidím, že se pomalu, ale jistě mezi vás distribuuje z kuchyně krásný voněvý kousek tuňák s garniturou Misoa. Rizlý vlast už máte na stole, takže vám chci popřát dobrý večer, dobrou chuť a taky vám chci představit partu kluků od Kyjova, který vám živě budou hrát na normální, originální předmění housle, to ještě existuje, jde to i bez elektriky, takže pánové, pojďte za náma, pojďte se nám pomaličku představit, protože kluci z Kyjova dneska budou hrát k vínu a kde je víno, tam je hudba, kde je víno, tam jsou ženy, vše tady zastoupeno. Takže pánové, teď je to mi na vás. Dobrý večer, na Kravý Hoře, dobrou chuť, začínáme právě teď.
Thank you.
Tá
Thank you.
protože opravdu ten region, máme tam ty kvěry kultury, které jsou na většinu, které jsou na většinu, které jsou na většinu. Je to taky vlastně obcí, která spadá do regionu Leoše Modré hory a stejně jako Leoš a následně víte, i naše vlastní zvolení Leoše Modré hory a je to s tím právě hlavně taky prezentováno, protože většinu většina bude většina toto výzko do Roze, takže všichni můžete tak přijít. A já bych zase jen. Tak dostal jsem pokyn, že máme ještě čas, takže můžu pozvolit i sem. Nášo, jak vám to jde vrůzná?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
to mají. Který už v ruce drží svůj modrý Portugal, ročník 2012. Já si stejně myslím, že to musí být krásný pocit držet v ruce svoje víno, pak si ho i sám vypít. To už jedno, jak se tomu účetně udělá, je to doma. Každopádně jsem rád, že vás opět můžu pozdravit, celečí kotletka se zelím a bazálkou, další vynikající věc z Plzní v zádech. A před námi telecí hřbet s omáčkou ze smržů a ragu z křestu. Tady vás budu trošku Vítku parafrázovat. No, neměl jste často nachystat k sobě, nevíte, jak to bude chutnat úplně přesně, ale já věřím, že ta kombinace byla zvolená dobře, takže jaké víno nás čeká, proč zrovna tohle? Čeká nás modrý Portugal, proč zrovna tohle? Prostě vybírali jsme víno tady na hotelu, který pošleme do Prahy panu Polrajkovi, aby vlastně na to napasoval, aby ty jídla spolu šly dohromady. A tento Portugal prostě je to takový pro mě výjimečný Portugal, protože rok 2012 z jara pomrzlo tady už zazelená, pomrzl vinohrad, částečně ten Portugal, protože je to ranější odruda a bylo ho tam pouze 3/4 kila na keři. Udělalo se z toho asi půl litra vína z jednoho keře a to víno
tomu odpovídá prostě, protože rok 2012 byl pěkný na červený vína, takže je to krásný, hustý Portugal i s výraznou barvou, výraznou chutí. A tento Portugal teda, protože od začátku jsem věděl, že to je takový Portugal, možná mě nikdy nebudu, tak jsem ho dal na víc výstav. Dal jsem ho na víc výstav, myslím, že na 4 výstavy a na 3 získal šampioní výstav a na 1 získal zlatou medailu. A vlastně teďka je to 14 dnů, co vyhrál ve Vilány v mezinárodním zastoupení vlastně 8 zemí světa, který dělají Portugále, tak tento Portugal vyhrál šampiona Portugálu starších Portugálů. Takže byli tam vlastně vyhodnocený 3 Portugále. Mladý Portugal, šampion, pak zlatý medaile stříbrný, starší Portugal, šampion a zlatý a stříbrný medaile a potom bylo FIVE minimálně 25% Portugálu. Takže z těchto 3 šampionů ten můj, prostě, který mám ve skleničce, tak si ho vážím nejvíc, protože je to starší Portugal. A jak se u nás tady říká, a já to chci trochu vyvrátit, prostě, že Portugal je k pití, když je mladý. A já třeba mám zkušenosti s vlastníma Portugálama, kteří pijou po 6-7 letech a jsou výborní, prostě, takže zase dělám to způsobem, ke kterému jsem se nějak propracoval a jsem za to moc rád, prostě, že ti, kteří kam jezdí na degustace do sklepa, takže si toho červeného vína u nás váží a nejenom, že teda ho piju jako z degustaci, ale že si odváží sebou, takže jsem moc rád, prostě, že i tento Portugal vlastně je VOC a že to bylo vlastně takový v tom Maďarsku získají vlastně nejenom tento Portugal šampiona, ale potom další vínové oce. Získalo zlatou medaili od Stávka, ne Honze, ale jeho bratranca. A ještě Patria Kobudi tam získala 2 stříbra. Takže pro mě to bylo jako možná takový největší úspěch na mezinárodní scéně. Tak doufám, že vám bude chutnat a přeju i jídlu dobrou chuť. Dnes na poslední výzor se máček, děkujeme. Vy kolik toho máte toho Portugala, tak tady objednávky se množí už. No, Portugal, přestože je dost drahý, od začátku jsem mu věřil, tak prostě to víno není. Jo, já vlastně, Senka jsem ho slíbil, to už je možná přes 5 týdnama a mezi tím ten Portugal prostě šel dost ven a právě protože ho bylo jenom 3/4 kila na keři, tak ho bylo 650 lahví, takže to bude spíš v archivu prostě pro mě a pro degustace, pro lidi, kteří dojdou ze sklepa a jinak už je to jako vyprodaný, skoro vyprodaný. Děkuji moc, Vítku, hezký večer i vám. Je potřeba připomenout, že degustace u Vítka jsou možné po dohodě, samozřejmě v jiný sklípek k dispozici, takže tenhle ten Portugal tam ještě naleznete, ale je potřeba se s Vítkem takhle zkamošit a všechno dopadne dobře. Můžete sledovat také na vybraných obrazovkách přímo obrázky doslova do písmene z kuchyně. Zkusíme to dostat i dál mezi vás, přátelé. Modrý Portugal, Valcečko suché, vinařství Víceláček, Vrbice, do Vrbic na kole autem, vinné sklepy k dispozici a ten modrý Portugal získal zlatou medaili v národní soutěži vín ve Velkých Pavlovicích roku 2014 a k tomu už se k vám chystá telecí hřbet s omáčkou ze smržů a ragů z křestu. Je to prosím pěkně poslední maso dnešního večera, tak si to pořádně vychutnejte, pak už nás čeká jenom sladká tečka. Tohle je část menu s označením číslo 5, už míří mezi vás. Jedna ze 150 porcí, které jsou dnes večer připraveny, tak si to naležitě užívejte. Dobrý večer, dobrou chuť na Kraví hoře.
Thank you.
Co je na podłodze.
Sans Léo Génie.
Přidáme. Jak jdu hodit, přidáme, pojď. Jak jdu se rozejít. Thank you.
Který má pro vás jedno sympatické likérové vínko. Jene, kde tě máme? Čeká nás Červený Lokus, ročník, říkám, doufám dobře, 2011. A ke sladké tečce samozřejmě sladké víno. Stříbrná medaile z kuvé soutěže roku 2013 a v kuchyni už se chystá čokoládový royál se sorbetem z mučenky. Tak ještě jednou dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Já teď nevím, kde mám začít, začnu tady, kde stojím. Víno, které se vám momentálně podává, tak je trošku jiné než ta vína, které jsme pili předešla, protože se jedná o speciální technologii a o technologii portských vín. Víno patří do kategorie tzv. Fortifikovaných vín a to jsou veškerá vína, do kterých se přidává destilát, vinný destilát a to v průběhu kvašení, to znamená v průběhu kvašení, kdy se přeměňuje cukr v alkohol, tak se tam přidá ten vinný destilát a tím pádem se zastaví kvašení a ve víně potom zůstane ten neprokvašený mroznový cukr. Proto to víno je potom tak sladké a proto je taky alkoholičtější. Má pozor na to, nenechávejte si dolívat opravdu hodně, protože ta chuť je zrádná. Má 16% alkoholu, takže určitě ho nemůžete vypít větší množství. Ale zase jak doma, mám jednu zákaznici, která zvládne i vylahne za večer. Takže určitě je to velmi individuálně. To, co ochutnáváme, tak je ročník 2011, kive 3 odrůd, takové zvláštní kive, protože málo kdy se potkají tři barvíšky vedle sebe, to znamená kive odrůd Alibernet, Rubinet a Neronet. Tři barvíšky, velmi intenzivní barva, to už je vidět na pohled a ta aromatika je taková, řekl bych, divoká, protože všechny tři odrůdy jsou aromaticky takové velmi intenzivní divoké, to znamená hodně po černých plodech. Je tam cítit, co tam můžete zaregistrovat, tak jsou tam takové čokoládové tony, to proto, protože to víno zraje v barikových sudech, ať už nových nebo použitých. Zkrátka ta barikovost ještě podporuje tu desertnost toho vína. No, já asi postoupím do dalšího prostoru, přejdu do
nejveselejšího prostoru. Tak, že vy už máte tady naliko, víno nemáte, tak jenom abyste viděli, na co se máte těšit. Locus červený je likérové víno z ročníku 2011, aroma takové v čokoládě, ta višňovost a vůbec taková ta divoká aromatika je dána právě těmi třemi barvíčkami, Liberné trubiny, Terroir a čokoláda, tím, že to víno zraje minimálně rok, rok a půl v barikových sudech, ať už nových nebo použít. Z toho důvodu to víno potom nabývá ještě víc na té likérovosti. Bylo zvoleno, myslím si, že na polu probíhaly nějaké zkoušky, aby se dobře kombinovalo k té kávě, která vám bude podávána. 8 gramů kávy tady k těmuto 225 litrům a tomu poměru dřeva, které dává potom tu čokoládu, by mělo být úplně to optimální, co hotel Kraví Hora do budoucna chce svým zákazníkům tady podávat. Takže kombinovat právě tady tu sladkou tečku vždycky na závěr nějakých gourmet menu anebo vůbec z toho stolování, které tady dopustná třeba budete někdy si objednávat. Zkrátka jsou to vína fortifikovaná, jsou dezertní, která patří ke kávě nebo k nějakým dezertům, v tomto případě nejlépe k čokoládovému dezertu, je to třeba sacrdor. Tak pokračovat dál. A výborně, vy už tady máte všichni chod před sebou, takže možná mě řeknete, kde sedí, už jste někdo z vás ochutnali to víno k tomu, co máte před sebou? A někdo? Dobře. Možná opět Dáša. Dáša podělá, nechám neochutnat. Kávovost v tomto víně není náhodou, protože týkal to víno zraje barikových sunek, takže to spálené dřevo potom dodává tóny praženosti, kávy, čokolády, vanilky a možná právě i z toho důvodu tomu čokoládovému dezertu, ale taky hlavně té kávě, která by měla být pro ty z vás, kteří mají rádi kávu, kvalitní káva na závěr stolování. Moc děkuju. Sladká tečka se nese před závěrečným defilé. Užijte si to, přátelé, výborná káva. Určitě nechoďte tady. Dobrou chuť. Dobrý. Thank you.
Oh.
Tak, je to dobrý. Dámy a pánové, přátelé, prosím vás o téměř finálovou pozornost dnešního večírku. Děkuju moc. Přátelé, jdeme do finále. Za všechno vážně dík. Oldřichu, neodcházejte. Dámy a pánové, věřím, že jste si dnešní večer užili. Bude 10 hodin, takže opravdu minimálně 4-hodinový půst se nepodařilo dodržet. Ale věřím, že jste rádi, že ta sladká tečka stála za to a náš celý kolektiv jménem hotelu Kraví Hora vám moc pěkně děkuje a jestli vám dneska chutnalo, tak to teď krát 6 oceňte velkým potleskem, protože je tady velký šéf a jeho parta, která to dneska celé připravila, takže závěrečně děkuji, šéfe. To je celý tým, který se dneska o vás stará, to jsou naši kuchaři, to je Zdeněk Koraj, to jsou naši číšníci, naše servírky. Já myslím, že i pan majitel Sadio musí na to užít. Už jste na té slávě. Rozřichu každopádně velké díky. Zdeňku řediteli, děkujeme hlavně pěkně. Velké díky. Závěrečné defile a nekončící pomles, nekončící aplaus je pro celý tým hotelu Kraví Hora. Všechny podové jmény za závěrečnou podlesku. Děkujeme. Děkujeme, že jste přišli, děkuju moc krát. Děkuju. Tak. Já jenom úplně rychle na závěr, já jsem chtěl samozřejmě poděkovat organizátorům celý té akce, že jsem tady mohl být. Doufám, že se nevidíme naposled, že se uvidíme někdy příště, ať už tady nebo v Praze. Až pojedete domů, jeďte opatrně, silnice jsou plný bláznů. Mějte se hezky, nashledanou. Díky. Děkujeme, velké díky. Krásná. Srdce mi duší, dámy a pánové. Degustační menu dnešní večírek plný výborného jídla, skvělého vína. Myslím, že závěrečný potlesk patří našim vinařům. Pozor, naši vinaři, dámy a pánové, vinařství Leoš Horák, víno Honza, stávek Němčičky, vinařství Více Vláček a plzeňské pivo. Velké díky partnerům, velké díky našim vinařům, bylo to výborné. Teď už se to tady bude rozlévat ve velkém stylu. Děkujeme moc. Bavte se, teď je to tady otevřené. Bylo mi s tím, mějte se hezky, nashledanou, dobrý večer.